147 Chopin ze smeru Warszawa Wschodnia. Prawie jest 1 godzinę 15 minut. Terminal pokraczuje we smeru Ostrava Hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Přerov, Břeclav, Bohena, Meidling a Wiesbahnhof bude na svém příjezdu asi 60 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Příčina zpoždění vlaku je mimo působnost Českých drah. Cestujícím se omlouváme. Train delay announcement. The fast train 407 Chopin from Warszawa Wschodnia scheduled departure at 2:10 a.m. Going on to Ostrava Hlavní nádraží, Ostrava Synov, Přerov, Břeclav, Bohenau, Wien, Meidling, and Wien Westbahnhof is about 60 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Thank you.